Ahoj, tady je No Credit, vítám vás u dalšího videa a dneska si tady otočíme pár wheel spinů, doufám, že jste na to připravený, jdeme na to. Nemám absolutně páru, kolik wheel spinů tady bude. Bude jich ale každopádně ranec a první není zrovna úplně ideální, dostali jsme 7000. A jak to, že jsem je nedostal dvakrát? Měl bych je dostat dvakrát. Z nějakého důvodu ovšem ne. Nevadí, 45 000, jedem dál. Možná je to tím, že jsem teďka na PCčku a nějak tam není zakomponovaný to VIP. Nevím, tím to může být, ale každopádně nedostávám nic moc ceny zatím. Ale teď bych mohl dostat Ford GT Horizon Edition. Wofous už tam byl, už jsem ho viděl. Takže zatím pořád nic. Ale wheel spinů máme ještě dost. Není kam spěchat. Jako vážně? Tohle snad nemůžu myslet ani vážně. 2000. Mně přijde. A tohle bylo už ve Forza Horizon 2, že čím víc jste měli nazbíraných wheelspinů, tím horší ceny jste dostávali. A tady to vypadá podobně. Murcielago. Pojď ke mně, ne. Aspoň 50 000, aspoň něco. Ale to Murcielago už jsem tam viděl, jo. To auto prostě chci, musím ho mít. 100 000, paráda, aspoň něco. A teď bych mohl dostat M4 coupé. Ta už nepadne. Teď už podle mě nepadne nic zajímavého, nejlepší bylo těch 100 000 a... Nedostaneme asi pravděpodobně nic dalšího. Opět 2000. Je výborně. Jedeme dál. Tak toč se. Tady to budu rovnou přeskakovat, nemá cenu se k tomu ani nijak vyjadřovat, protože... No, Mercedes by byl lepší teda, no, než 30 000. Ale tak co už. Bentley, půjde tam. Nepůjde. 25 000, to je na nejlevnější auto ve hře. Ale dalších 100 000, dobrý, aspoň něco. Jak vidíte, mám momentálně 2 100 000 kreditů. A jsem nějaký level 70 v tuhletu chvíli. Takže trošku jsem si tady blbnul. Po streamu. A máme tady Aston Martin V12 Vantage S. Tak tohle si nechám líbit. Tohle už je docela zajímavá cena. Nicméně, není to auto z Horizon Edition. Takže to nemá zas takovou hodnotu. Ale je to rozhodně zajímavý autíčko. Co dál? 5000, jedeme dál. Bral bych radši tu Sierra Cosworth teda. Tak, pojď mi. Už by to chtělo fakt něco pořádného, protože zas tam může být to Lambo. Lambo už tam bylo. Aspoň těch 75 000, to je docela přijatelný. S tím dokážu žít. Ale s 5 000 už pak ne. A já vůbec nepočítám ty wheel spiny, takže pokud to někdo budete počítat, dejte mi vědět, kolik jich bylo. Ale jak vidíte, je to fakt ranec. 15 000, radši bych bral teda M3. Ale co už. Charger SRT Hellcat, ten tam nepůjde. Jak jinak. Ferrari 599 GTO, nejlepší možná výhra tady asi. Wofous, ale 100 000 taky dobrých. Takže už jsem si vytočil tady 3x100 000, to je celkem slušný. A už jsem skoro na 2,5 milionu. 30 000, jedeme dál. A tam byla M4.
neuděláš nic, ale Hurakán by se mi teďka hodil, Horizon Edition. Ale místo té nejlepší možný výhry samozřejmě dostanu tu nejhorší. Dva táci. Jdeme dál. 25 000. A tak. Pojď. Dostal jsem Rebela. Tak aspoň něco, no. Rebel, ten stojí, no mohl by stát kolem 100 000, viď? Starší Ameriky tady bývají docela drahý. Ale jako, nejsem si tím jistý úplně. Každopádně to byl poslední wheel spin, co jsme tady měli. Takže nebylo to dle mých očekávání úplně. Ale já doufám, že se vám tady to videjko líbilo a že tady ty videjka budete chtít. Protože si myslím, že to je ideální způsob, jak si ukázat nějaký ty wheel spiny mimo, protože během těch streamů pak si to dohledávat, kde jsem si co odtočil, není úplně ideální, takže já jsem se rozhodl, že si to vždycky takhle nastřádám, pár wheel spinů a potom si to tady společně ukážeme. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že dorazíte dneska taky na stream a uvidíme se zase někdy příště. Nazdar a wheel spin!